Dobrý den, vítám vás u další epizody Hypotékastu. Dneska poprvé jedeme i na video, takže se můžete mrknout na YouTube nebo někde jinde. A já mám velkou radost, že pozvání do studia přijal Radek Vávra. Ahoj Radku. Ahoj Tomé, dík za pozvání. A já hned na začátek musím říct, že asi za standardních okolností bych ten podcast odpískal. A domluvil jiný termín, ale my s Radkem se domlouváme už čtyři měsíce na tom společném termínu. A mě necelý týden zpátky odešel hlas. Takže se omlouvám za to, jak budu mluvit já. Naštěstí budu mluvit málo. A bude to dneska hodně o Radkovi, jeho myšlenkách. A společně bych rád, aby jsme se podívali na realitní trh, podívali se na trh s hypotékama a zohlednili do toho současnou situaci na Ukrajině, vysokou inflaci, obrovský úrokový sazby u hypoték, což tady prostě posledních, já nevím, 10, 12 let nebylo. A podívali se na toho i z pohledu třeba mladých lidí a jak oni by měli ty věci řešit. Začnu úplně, úplně z ostra. Jak vnímáš současnou situaci na realitním trhu? Je to vyčkávání. Je tady spousta superkvalifikovaných institucionálních profíků, který přesně vědí, co se děje. Je tady spousta nově dodělaných nemovitostí, který na ten prodejní trh nemířej, protože ty investoři držej a říkají si, že se blíží doba, a já v tomhle s nima souhlasím: kdy bude běžný, že i dobře situovaný lidi jdou do nájmu. Protože ty ceny těch nemovitostí, hnaný ale v nejma penězma a dalšíma okolnostma, se speciálně ve městech, jako je Praha, Brno, ale bohužel celá řada dalších, dostávají z Excelu i těch jako dobře situovaných lidí. Takže ten, nechci říct nedostatek, ale. A ta situace na tom trhu těch rezidenčních nemovitostí je daná fakt vyčkáváním těch mega chytrých, těch mega mazaných institucí. A tvoji posluchači určitě znají to klasické pětiprocentní pravidlo, který každému z nás říká, do jakého bodu má smysl tu nemovitost vlastnit a od jakého bodu je lepší pronajímat. A já myslím, že právě ty velký investoři cítějí, že ty nájmy se začínají dostávat do bodu, kdy bude prostě pro všechny jednodušší žít v nájmu a nebude to žádný společenský stigma. Když se podíváš do Švýcarska nebo do těchto dalších super rozvinutých zemí, tak tam je to naprosto běžný, my jsme si uh, udělali takovou tu neběžnou situaci, napřed těma privatizacemi a vším možným, ne. a potom tím, že když vlastně přišly hypotéky, protože já ještě pamatuju, kdy hypotéka byl v bankách neznámý produkt. To už je dávno, to je pravda. To je hodně dávno, ale jako um, dneska zpětně viděno, vidíš, jak strašně to s poptávkou po vlastnickém bydlení zahejbalo. A ty si tady řekl, že ty úrokové sazby jsou dneska vysoký. Jo, jo, jsou, ale nejsou jako mimo kontext. To, to co, je pravda. to co dneska vidíme, tak jsou vlastně jakoby historickou perspektivou třeba Spojených států vlastně jakoby standardní sazby. A my jsme si dlouho zvykli na to, že peníze žádnou cenu nemá a všechno ostatní cenu má. Tak kdybych si měl zaprorokovat, protože si myslím, že to diváky zajímá, a teď je samozřejmě blbá doba na uzavření nového obchodu. Ale já si myslím, že to za dva roky přejde. Já si myslím, že a můžeme pak v detailu vysvětlit, proč si to myslím, ale, ale určitě. Ale já si myslím, že opravdu už ty sazby dosáhly nějakých úrovní, kdy už neporostou dramaticky. A pokud ten vývoj na té Ukrajině nebude úplně rozplyzlej a nekonečný, což já si myslím, že nebude tak se všude po světě za rok, za dva začneme zase s těma sazbama dívat dolů. Takže ti z vás, kteří jako nejste před podpisem smlouvy teď, tak si dejte chvíli voraz. Ty jsi řekl strašně zajímavou věc s těma pěti procentama. Ono na té teoretické úrovni, to tak samozřejmě dává smysl, mm. ale já tím, že jsem v kontaktu s tím retailem, s těma klientama, s těma lidma, co o tom reálně přemýšlejí, tak uh, oni tohle vůbec neřeší. Oni se vlastně nedívejí na tu ekonomickou stránku a je tady hodně lidí, kteří potřebuje vyřešit tu svoji životní situaci. Typu uh, se stěhováváme se s partnerem, nebo naopak prostě rozvod a každý potřebujeme své bydlení. Nebo se nám má narodit další dítě a už se do toho dva KK nevejdeme a podobně. Řešíme dědictví. Těch příkladů bychom hmm. asi dali spousta. A teďka vlastně jde o to, jak tyhle lidi mají o tom přemýšlet, protože uh, ty jsi zmínil, že. Se teďka asi nebudou dostávat úplně nový projekty na ten trh, protože ten trh tomu úplně nepřeje, že jo, to asi víme všichni. Do toho jsou tady ty vysoké sazby. Vysoký s ohledem na poslední deset let. Hmm. Když se na to podíváme z dlouhodobého kontextu, mě teďka říkal klient: 4,5% je super, to kdyby mi vydrželo celý život, tak já budu vlastně jako hmm. spokojený. Samozřejmě, když to pojede dolů, je to lepší. Problém to může být pro lidi, co budou teďka končit fixaci z těch dob 2.15, 16, 17, kdy tady byly historicky nejnižší sazby. Mm. A jestli si tenkrát jeli na krev, tak se může stát, že budou mít problém, pokud samozřejmě nezvýšili ty své příjmy. Ale jak bys to udělal, kdyby, kdyby si teďka byl v té situaci, mm. byl ta mladá rodina, která tohle, jako, ne že by to chtěla řešit, protože by to bylo fajn, ale která potřebuje. Jak bys se zachoval? Ale já mám to neštěstí, že já jako tu investiční kazajku neumím sundat. Já když jdu do kina na film a tam prostě se odehrává děj, tak já vedle tý dějový linky sleduju, jestli se ty lidi chovají ekonomicky racionálně. Jo? Omlouvám se za to, ale předpokládám, že když jde... Fysio... To, že je formace, je, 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 ale já myslím, že když jde fyzioterapeut do kina, tak se dívá, jestli ty lidi chodí rovně, jo? tak to, to jako prostě asi nikdo z nás se tohle nezbaví. Takže já se jako nedokážu chovat nezodpovědně, ekonomicky. Já prostě, m m já bych radši vykrvácel, mě to prostě, hmm, jako rozumím. ta moje DNA nedá, takže já prostě... Majitelské bydlení, investování do nemovitostí, investování do akcí, do krypta dávám na jednu úroveň a nepreferuji automaticky jedno nebo druhý. Prostě u každého zvažuju riziko a očekávaný výnos a to, co vítězí na tomhle poměrovém ukazateli, tak to volím a je mi jako vlastně jedno, že nemám kde bydlet. Já jsem byl už jako velmi bohatý člověk a bydlel jsem v nájmu. A z toho nájmu jsem se odstěhoval ne proto, že jsem chtěl vlastnit dům, ale odstěhoval jsem se proto, že jsem bydl na Vinohradech a hrozně mě tam rozčiloval, že tam nezaparkuju, že tam jsou všude psí hovna a že tam v noci dělají bordel tramvaje. A tehdy si barák za Prahou mohl koupit hmm, a pronajmout rozum. moc nešlo. Jo, takže já jsem uh, neřešil. To, jestli chci vlastně nebo nevlastnit, a kdyby nebylo týhle schody okolností, kdybych měl třeba partnerku, která by trvala na tom, že budeme bydlet v Praze, tak bych asi čověče dneska pořád bydlel v nájmu v Praze, protože za těch 30 let, o kterých teď mluvím, bylo mnoho etap, kdy ten nájem v té Praze byl prostě lepší. Proč? Rozumím. Protože vedle si musíš pořád dávat ty peníze, který bys investoval jiným způsobem. Lidi si zjednodušují život tím, že řeknou, já jsem koupil byt a ta cena se zvýšila. No jasně, a to se zvýšila cena všeho. Takže kdyby ty stejné prachy investovali do SAP 500, tak by pravděpodobně viděli, ne pravděpodobně, by viděli víc. No. No? Takže, jak říkám, já mám, já mám tohleto neštěstí a rozumím tomu, že s lidma je na tohle téma těžká debata. Protože představit si barák a cihly umí každý a představit si akcie nějaké americké firmy je těžký. Takže já to nemám nikomu za zlý a jsem hrozně rád, že ten historický vývoj vlastně těm lidem dal za pravdu, že jsme nezažili a myslím si, že nezažijem žádnou nemovitostní katastrofu, kterou zažila ale řada rozvinutých trhů, nejenom v Ázii, nejenom ve Spojených státech, ale i blíž nás. Tady v Evropě, že jo, Itálie. Itálie, teď si to vyzkouší Španělsko, Portugalsko, až odsaď odejdou ty rusové, jo. My nevíme, co to je, když máš nemovitost za 10 milionů, na tom 8 milionů hypotéku a ten trh spadne na 5. To my jsme nikdy nezažili. Takže je těžký těm lidem říkat, Dávid, si na tohle pozor. A rozumím. Ono to asi je dan ale je tím mindsetem, že jo? Tady u nás v České republice, já tomu říkám inter nějaký kult vlastního bydlení, jo? Prostě lidi chtějí bydlet ve vlastním a jak to říct, oni doopravdy jako vnímají, že to, že žiju v 35 ještě v nájmu, takže je vlastně jako divný, že to je špatně, že vlastně vyhazují peníze, dávám je někomu cizímu, můžu samozřejmě, že si platit sobě a jednou to bude moje, splatím hypotéku. Ale Oni jako nevnímají ty alternativy, o kterých ty tady mluvíš, tak to pro spoustu lidí jako je no go. Oni prostě nechtějí. Ale ono je taky potřeba říct, že ta cesta k tomu vlastnickému bydlení prostřednictvím té hypotéky, taky je to administrativní otrava, ale aspoň existuje a kamarád ti poradí a někdo prostě ti poradí a ty banky to umějí. Ale já to vím nejlíp, protože mi spousta lidí píše a volá, říkají, pane Vávra, je hezký, že vy nám říkáte, aby jsme investovali do cených papírů, a já jsem šla do své banky a tam mi nabídli úplný nesmysl. Takže... To je pak ale smutný zase. Na smutný to je, ale bohužel to je realita. Jo, takže ty banky, a nemusí to být jenom hypotéční specialisti, ty hypotéky umí každá, každá spotřebitelská banka u nás a umí je dobře. Mají to připravené, ty procesy dávají smysl, je to relativně hmm. rychlý. Takže když si ty lidi vyberou ten svůj vysněný byt nebo domeček a přijdou do té banky, tak se potkají s velmi profesionálním prostředím. Když by přišli do té stejné banky na nějaký pobočce v nějakém okresním městě a chtěli se nám s někým sofistikovaně bavit o investiční strategii, jestli zvolit takovou nebo makovou, tak to nemusí vždycky vít. Takže to je velký důvod, proč ty lidi skončí u té hypotéky spíš než u nějakého třeba aktivně zpravovaného fondu? On možná to bude taky řekněme, nízkou finanční gramotností tady v České republice, která se zlepšuje. Já to vnímám, jsem na trhu nějakých 11 hmm. let a i sám pracuji pro to, hmm. aby hmm. se zvyšovala nejenom tady třeba podcastem, ale dělám i jiné věci. Ale ono už to tady padlo dneska. Ty cihly, to je něco, co si dovedu představit ale akcie, dluhopis, dneska krypto a podobně. To jsou věci, které jsou neuchopitelné. A i proto je tady poměrně velká škála lidí, kteří chtějí investovat do nemovitostí. Byť mají třeba půl milionu nebo 700 tisíc a zbytek si vezmou klidně 80% na páku. Co ty si o takovém investování myslíš? Hele, každá investiční příručka, každý investiční prospektus vždycky začíná větou, Minulý historický výnos negarantuje výnos do budoucna. A všichni tuhle větu známe a všichni víme, že neplatí. Všichni víme, že ten historický příklad je nejlepší prodejní argument. No, prodejní ano, samozřejmě. A když prostě každý kolem sebe má příklady, že někdo prostě koupil byt po babičce za 1,2 milionu a ten byt má dneska cenu 8, tak prostě proti tomu nejde jako nic postavit, protože to je tady v té naší společnosti fakt zažraný. A souhlasím s tebou, že ty finanční kompetence se strašně zlepšují. a co mě nejvíc těší, já to vidím i u té nejmladší generace. Mně píšou 14-letý, 15-letý, 16-letý kluci a holky a jsou docela jako při smyslech. Většinou víc než ty 40-letý rodiče. Jo. což Takže je perfektní zpráva. Je to senzační, já jsem za to jako hrozně rád. Jo. A Chci říct, že je to mimo jiný proto, že ta nejmladší generace nezažila průšvihy kuponové privatizace, nezažila pády bank a vlastně celý jejich chci říct dospělej život, a tak řekně třeba od těch 6-7 let, kdy už si to dobře pamatuješ dozadu, tak vlastně pro ně finanční systém je spolehlivý partner. A tohle je něco, co mi trošku berem za běžnou součást našich životů, stejně jako jsme brali mír za běžnou součást našeho života. A my tady fakt žijeme ve velmi privilegované zemi, kde sice já jako profík můžu na chování bank spoustu věcí kritizovat, ale to jsou fakt detaily a to, co nemůžu kritizovat, a nikdy bych nekritizoval jejich finanční stabilita. A to se propisuje do celého toho systému nepamatuješ si prostě skandál nějaký finanční. A to je druhý strašně důležitý marketingový bod, protože lidi, kteří přišli o prachy v privatizačních fondech z 90. let, tak já, protože jsem v tom odvětví tehdy fungoval, tak kolem roku 2000, když si s někým začal debatu, tak si to slovo fond musel z té debaty vynechat. Musel z tomu říkat Jasně. nějak jinak. Musel si říkat, já tady mám investici nebo kolektivní investování. A když jsi řekl fond, tak, tak ten člověk se opotěl autek. Tak tohle ta nejmladší generace nemá. Dobře, k té stabilitě tam je zajímavá teďka situace ohledně Sberbank, hmm. protože to, co se stalo samozřejmě, tak tady dlouhou dobu nebylo když ne, nebudeme teďka řešit uh, Sberbank jako takovou, ale jak můžou dopadnout ty port, nebo to portfolio hypoteční, který aktuálně je ve Sberbank? Co je takový nejpravděpodobnější scénář? Hmm, za tebe? To, jako musím říct, že, že samozřejmě každý pád banky je prostě pro ty klienty traumatizující věc, a samozřejmě ty speciálně ty města, obce, nebo kdo tam měl jako hodně peněz, tak to bude velký problém. Samozřejmě, ale běžné občany pojištěné, komerčka to vyplácí, lásky plně rychle, prostě s úsměvem, takže si myslím, že takové, taková ta nejvíc denervující zátěž pro ty běžní lidi odpadne. Jo. A ten zákon celkem jasně, celkem jasně hovoří o tom, jak to je v těchto případech. To znamená, ty úvěry pravděpodobně buď e, asi jako balík překoupí nějaká, nějaká silná banka a překoupí je strašně ráda, protože to procento selhání obecně retailových úvěrů v Česku je strašně malý. Jasně, to je pravda. A speciálně procento selhání hypoték je prostě úplně alegračně malý. Jo. Takže si myslím, že o ten balík se strhne jako velká bitva a že ty klienti Oni to asi všichni tví posluchači vědí, ale prosím vás, hlavně nepřestávejte platit, jo. Prostě to, co to nejhorší, co vás může napadnout, je říct, banka zbankrotovala, tak já ušetřím. Ne, je to přesně naopak. Musíte platit jako hodinky a když to neuděláte, tak si uděláte velký problém. Přesně tak. Jenom taková vsuvka, je k tomu zřízený speciální účet, můžete se podívat na stránky Sberbank, tam je to krásně popsan, takže určitě, určitě platit hmm. to naprosto podepisu. Jak dlouho může trvat, než se domluví Sberbank s další bankou, která to odkoupí? Pravděpodobně odkoupí, protože ta druhá varianta je podle mě insolvence, že jo? Ale tam to asi nebudou chtít nechat dojít ani Česká národní banka, ani sama Sberbank. Já si myslím, já si myslím, že prostě ten proces bude fakt relativně rychlej a ať už se bude odehrávat pod taktovkou Národní banky nebo, nebo konkurzního správce nebo prostě kohokoliv, tak tohle je něco, co je administrativně v Česku dobře zvládnutý a v podstatě ty klienti z je jediný, co, co poznají, že jim prostě do léta, já si myslím, že to bude do léta vypořádaný že jim přijde prostě papírový výpis od nějaké rajvky nebo od někoho jiného, kdo koupí to Jasně. portfolio a radostně s ním oznámí, od zítřka jste našimi klienty a nabízíme vám to a to a to. Takže Rozumím. fakt fakt, si myslím, že můžeme tenhle typ klientů z Berbanku úplně uklidnit, dělejte to, co jste dělali doteď a bude to v pohodě. Poslední dotaz tady k tomu tématu. Je reálný, že zůstanou podmínky úrokové sazby, že se ten balík prostě překoupí tak, jak ho měli dneska ty lidi ve Sberbank? Dobrá otázka, já na ní neumím odpovědět. Okay. Jo, myslím, myslím si, že že to může dopadnout bohužel i i, a teď pro obě dvě ty varianty bych uměl říct příběh, tak pojďme posluchače netrápit a okay. počkejte si do léta. Super. Pojďme na další neúplně příjemný téma, a to je ta současná situace na Ukrajině. Jak ta sama o sobě může ovlivnit ten současný realitní trh? protože přišla jsem už relativně velká skupina Ukrajinců, pravděpodobně k nám ještě další, ještě větší skupina mm. přijde. A ne všichni se budou chtít vracet, někdo nebude mít ani kam. Je reálný, že tady budou i dlouhodobě, možná tady budou chtít založit uh, rodinu nebo zůstat tady mm. prostě a žít tady dál v České republice. Je to něco, co může ovlivnit jako významně ten trh jako takový. Ať už ten, uh, ten uh, řekněme, uh, jako nákupní, mm. anebo i ten... Uh, pro nájem, nebo nájem. Já si myslím, že to především ovlivní trh práce a že e, ho to ovlivní pozitivně, protože vůbec to nechci trivializovat, jako že Ukrajinci tady dělají práce, o který Češi nemají zájem, to je naprostá kravina a neříkám to ani, bych to neřekl, ale prostě pravda je, že ten náš pracovní trh je z pohledu zemí OECD nejvíc sešněrovaný. Každý, kdo zaměstnává lidi a zkouší někoho propustit prostě proto, že ho nechce, což by normálně na trhu mělo jít, tak zjišťuje, že to jako není tak snadný. A no, nebo takže... je to drahý. A nebo je to drahý, a nebo je to úplně nemožný. Jo. Prostě tak, takže myslím si, že to, že se tady zjeví přes noc desetitisíce až nízký tisíce lidí, kteří budou chtít pracovat, protože co by dělali, nebo no, sedět, si. sedět doma a sledovat jenom internet, protože to by člověk zešílel tak si myslím, že to tomu pracovnímu trhu pomůže ho rozhejbat. A už to vlastně vidíš, že pro to zaměstnávání těch lidí z Ukrajiny jsme měli nějaký kvóty, nějaký procesy a ty byly v podstatě strašné, A velkou ostudou toho starého systému bylo, že hrozně nahrával různému tomu obchodování s těma zaměstnancemi. zaměstnancema. Hmm. Bylo to jako velká ostuda tohohle státu, že to na těch ambasádách trpěl a tak dále. Jo tak jak to často v životě bývá, prostě pod tlakem té aktuální krize, prostě tyhle věci šly všechny stranou, těm lidem se rozdali pracovní víza a ono, když ty lidi jednou si dohodnou na přímo práci za slušnou mzdu, tak už je nikdy ta agentura zpátky nedostane. To je pravda. Jo, takže tohle si myslím, že je senzační. A pokud budeš žít v Česku, což jako je docela fajn země, pokud tady na tebe bude okolí milý a budeš vydělávat dobrý plat, tak jako těch důvodů vrátit se někam, teď je jedno, jestli je tam válka nebo neválka, ale prostě, prostě vrátit se někam bude hrozně málo. Takže počítejme s tím, a já s tím počítám, že velká část těch lidí tady zůstane prostě proto, že to tady je fajn. Jo. To znamená, že budou muset někde bydlet, je přesně to, na co ty se ptáš, a to vytvoří prostě na tom trhu dodatečnou poptávku a jak na tom trhu vlastnickým, tak na tom trhu nájemním. A teď je potřeba říct, že ty lidi, který, že já jsem za poslední dva týdny byl dvakrát v kongresovém centru, protože jednou jsem tam přednášel a podří jsem tam něco moderoval, tak jsem tam zevloval, koukal jsem na ty lidi a tak. To jsou všechno lidi v hodně raném produktivním věku. To jsou lidi od 30 Většina se koncentruje v tom raném produktivním věku. Mm. Takže pokud tady zůstanou, tak tady zůstanou na tom pracovním trhu třeba 25 let, a většina z nich sebou má děti, takže ty se prostě na ten pracovní trh strašně budou dostávat rychle. Já se tady teďka budu snažit nerozbrečet, ale okay. úplně mi to prostě připadá, že těch 60 tisíc lidí, co jsme vyvraždili tím debilním přístupem k tomu covidu, tak teďka máme jako šanci se jako společnost zase prostě nadechnout a doplnit. Jo. A myslím si, že pokud se tohle stane a pokud se nám podaří ty lidi integrovat, tak je to win-win prostě. A já fakt hrozně chci doufat, že to, že to takhle dopadne. Myslím si, že na té straně té dodateční poptávky to nebude žádná katastrofa, protože ty lidi nemají naakumulovaný, ve velké většině nemají na akumulovaný peníze, aby vůbec jako řešili teďka tu věc a chvíli si myslím, že jim zabere vůbec to rozhodnutí. Takže pokud někdy vstoupí na ten trh toho vlastnického bydlení, tak já odhadu, že to bude nejdřív za tři roky. Protože tolik ti trvá ten mentální proces, než si řekneš, že já v tom Česku fakt zůstanu. Co se týče toho nájemního bydlení, tak tam už jsou, že? A vidíš, že stát se k tomu chová velmi racionálně, že vyplácí podpory jak rodinám, tak nějakým ubytovacím zařízením a je potřeba říct že ve srovnání s těma prachama co jsme vystříkali do ekonomiky za covidu a tohle jsou fakt drobné to je jako nula to jsou to jsou nízké jednotky miliard ročně to jako opravdu nikoho nezajímá takže tohle si myslím že je strašně fajn a myslím si, že to naše ekonomika potřebuje, protože nejenom tím covidovým zubem, který nám snížil dílku dožití a prostě všechny ty další parametry, ale prostě i tím zabetonováním trhu práce jsme začínali jako společnost fakt už hodně přešlapovat na místě. A teď, jestli se nám podaří tuhle tu novou krev střebat, tak je to prostě jednoznačně pozitivní věc. No a na té nabídkové straně těch no, nemovitostí, to je to, co nakonec jsem v novinách, že v Karlových Varech, já nevím, kde přicházejí na trh nové nemovitosti, tak tam já si teda vůbec nejsem jistý, protože za prvý si myslím, že ty kupní ceny nepůjdou zaplatit nevím, jestli náhodou ty protistrany nebudou embargovaný a dost bych každýho, kdo jako není mega sofistikovaný profesionální investor od těchto těch výhodných obchodů zrazoval, protože se vám může stát, že vám za dva roky zabouchá na dveře FAU a řekne vám, že jste udělali trestný čin a je úplně jedno, jestli jste to udělali vědomně nebo nevědomně. Takže myslím si, že profesionální nemovitostní investoři si s tím poraděj a udělej si due diligence a buď ten obchod uzavřou nebo ne, ale důrazně bych každýho retaila varoval před tím, aby si řekl hurá, hurá, já si tady koupím byt ve slevě, jo? to hm, nic, žádná sleva není zadarmo a může se stát, že to bude ta nejdražší sleva našeho života, takže fakt na tohle bacha. Rozumím. A to, že se teda takhle, řekněme, enormně zvýší teďka hm, poptávka po tom nájemním bydlení, právě třeba ze strany uh, těch lidí z té Ukrajiny, Může to zase motivovat celkově ty investory do těch nemovitostí, aby, aby jako opět dál prostě to mašinérie toho nákupu, byť teda není úplně výhodný, výnos prostě 1-2% dneska, ale může to jako motivovat tomu, aby dál pokračovali. Proto, jenom doplňím myšlenku, jo. Protože to je o tom, že pokud se tohle bude dít, tak to ty ceny budeš ponovat prostě dál. A vidíme, že se rozevírají nůžky mezi tím, kolik lidi vydělávají a kolik stojí ty nemovitosti. Pro mě ve finále jako není problém v tom, že jsou nemovitosti drahý, pokud adekvátně tomu porostou platy. Pokud platy porostou rychlejš a jsou klidně nemovitosti drahý. A teď je to v obráceně. Hmm. A tady nějaká zase řekněme hysterie, když to jako řeknu blbě, by mohla vést k tomu, že se prostě tohle ne, nezačne zlepšovat. Že to tempo toho růstu bude pořád větší než tempo růstu těch, těch platů. A to já se obávám, že bohužel bude a že to nesouvisí se situací na Ukrajině, ale s inflací. Okay, jo, ty je to je další, ty těm, jsi tady jsem jako jalejko, další jo. téma, takže možná do něj můžeme plynule, plynule uh, prolíst. Neštěstí trhu je, že na tom trhu se vyskytují strašně nerovnoprávní subjekty. Máš tam moře peněz, moře likvidity, která by v normální zemi skončila v těch akcích, a my to tady z nějakých důvodů neumíme, tak spousta těch nadstandardně vydělávajících lidí, který od toho neočekávají ani ty 1-2 toho běžního výnosu, ale očekávají od tohoto kapitálový zodnocení, Jasně. tak jako dneska už každý ví, že ta inflace průměrně za tenhle ten rok bude vysoká a ty lidi si říkají OK, tak dáme to do cihel. Jo, takže než se vydefinuje dodatečná poptávka po nájemním, a s tím odstupem tří let po vlastnickém bydlení ze strany těch uprchlíků, hmm. tak to dávno válcuje ta poptávka těch, řekněme, 30 tisíc bohatých lidí, který v Česku žijou a který bohužel na tom miniaturním trhu těch nemovitostí, protože těch bytů my na ten trh dáváme ročně pořád strašně no, málo, no. tak těchto 30 tisíc bohatých rodin stačí na to, aby to všechno luxovali. Jo, a speciálně v té Praze teda. Jasně. Takže bohužel tady měli jsme pár dobrých zpráv pro tvoje posluchače, teď máme jednu blbou. Neočekávejte změnu sentimentu na trhu. Bude to blbý nebo horší. To znamená, zájem o nemovitosti pořád bude velký, ale tady vysoká inflace a ta sebou nese vysoký úrokový sazby mm. u hypoték, mm. takže se může stávat, že lidi, kteří chtějí řešit a jsou to ty retailoví, ty běžní, tu svoji životní situaci a třeba nákup toho vlastního bydlení. Tak už na to třeba nedosáhnou. Přesně to se stane. A budou na to dosahovat pořád ty investoři, mm. kteří nepotřebují hypotéku a budou kupovat za tak. cash. Protože já jsem tady měl uh, Míru a mm. z Deloitu mm. a on říkal, že v loňském roce uh, více jak polovina lidí kupovala v České republice nemovitosti za ne, jasně. Což je vlastně jako po dlouhé době se ten poměr obrátil. Většinou mm. to bylo, že víc bylo mm. na hypotéku mít na cash že je vidět, že mezi lidma peníze jsou, ten covid to akceleroval, že se dostal brutální množství uh, peněz do té ekonomiky ve finále jako zbytečně, tím jsme si vlastně roztočili ty kola. Proto teďka, máme tu inflaci jednou takovou než zbytek Evropy. Teďka v tom jedeme, no a co, co s tím dále, jako? kam až to může zajít vlastně? Na té inflaci vidíme špičky teďka opravdu, jo? ty meziměsíční hodnoty, já chápu, že pro ty novináře je to zajímavé mm -hmm. a on vlastně meziměsíční hodnoty nic neznamenají, nebo ty měsíční. A už letos se ta inflace začne dostávat do normální mezí, protože ropu za 120 už jsme viděli, prostě elektrickou energii za ty šílené čísla už jsme viděli, tak vnouž jako moc není, moc není, kam by to lezlo nahoru. Ale co je fakt hrozně nepříjemný, my jsme to tak čukli, ale já to vypíchnu, jo. My jsme říkali, že dneska na tom trhu těch nemovitostí rezidenčních ten běžný výnos, to znamená koupím a pronajmu, když si tím poplatky a náklady, daně a všechny tyhle blbosti, tak je někde kolem 1-2%. A to těm bohatým investorům vůbec nestojí za to, aby ten byt na ten trh dali. Takže my ty, by, ty nemovitosti z toho trhu stahujeme, ale my je nevracíme na ten nájemní trh. Protože ty lidi, který je kupují, tak je jim to úplně jedno. Hmm. Oni mají cenu financování nula ve svých mozkách, Jasně. Byť, byť je to špatně, ale oni to takhle se na to dívají. Většinou jsou to lidi v mým nebo podobném věku, takže má každý nějaký děti, někdo má vnoučata. A prostě říkají si, hele, tak vysoké školy jsou v Česku za nula, tak nemusím tomu dítěti budovat college fund, Jasně. tak já mu tady dám vlastně být, až dodělá to inženýra. Jo. Takže tohle to vytváří na tom trhu hrozně nefér a hrozně sociálně doutnající nerovnováhu, protože tady máš vrstvu 30 letech Nadstandardně vydělávajících lidí, který se na ty hypotéky přestávají kvalifikovat. To prostě musí být tu není chleba, Je to že potkáváš lidi, který před pěti lety by se po nich ty banky vrali. A dneska tou kombinací úprav parametrů, té hypotéky, s dalším růstem cen a ten, jak si správně řekl, není následovaný tak brutálním růstem platů. Tak nám z toho trhu vypadávají lidi, kteří nám patří. To je jako, no, je to velká pravda, to, co říkáš. Já to zažívám doopravdy teďka poslední dobou, asi vlastně letos, hmm. by se dalo říct, čím dál častěji. Já pracuji s lidmi hodně z Prahy, pracuji s lidmi, kteří dělají fighty, takže to jsou lidi, kteří vydělávají průměrně jako nejvíc peněz. A spousta z nich dělá na ičo. Já jsem 60-kový paušál a podobně. Hmm. A oni doopravdy jako z toho vypadávají no, vůči těm cenám. A uh, nechci teďka tady teď zabíhat do různých jako, typů modifikací v bankách, jak to každá dělá a podobně. Ale čím dál častěji musím bortit ty představy a ty sny těch lidí o tom, že si to nemovitost teďka pořídí. Někdo vypadne přímově, mám i klientelu, která je starší 36 let a ty teďka vypadnou prostě na vlastních zdrojích, protože dát tady prostě 1,6, 1,7 na to, abych si koupil byt a ještě si ho dokázal vybavit a ještě měl nějaký rezervy a nedej bože ještě prostě investice, že jo? protože to je něco, co dává smysl a čemu ty se věnuješ celý život. To ty lidi prostě nedávají, nemají. Jako mám klienty, který ano, ale je jich jako významně míň. A ona je to jednak biznesový issue, protože prostě ty banky to začnou za chvíli pocitovat. Že ty hypotéky, my už jsme tady říkali, že to procento selhání těchto úvěrů je strašně nízký. Zároveň ta obsluha těch úvěrů pro tu banku je levná, protože jsou všechny stejní, to jsou prefabrikované produkty. A ty marže byly strašně zdraví pro ty banky. A my teď začneme vidět, že tenhle zdroj se bude zmenšovat, nebude vysychat, jo, nechcípne to, ale bude prostě menší a už to vidíme za tě, na těch číslech za leden, no, speciálně jasný. za únory, to je to úplně brutalita, jo. Takže to je jedna noha toho problému, ale ta horší je ta noha společenská, protože ve všech výzkumech se ukazuje, že vlastnický bydlení skutečně ty lidi dělá spokojenějšíma. Je to prostě něco na dvouhodinovou diskuzi, na kterou my nemáme čas, ale zkrátka to tak je. Jo. A my teďka ten peer pressure, který v té společnosti dneska je, že ty lidi se poměřují prostě s kamarádama, s vrstevníkama, mm. s klukama z fotbalu, tak najednou my to nejdůležitější, co pro ty lidi vlastně je smyslem toho, že chodí do té práce a prostě běžejí v tom korporátním dostihu, tak my jim teďka se bereme. Jo. A já jsem velký kritik Národní banky v některých oblastech a v tomhle tom teda si myslím, že vůbec netušili, jakýho džina pouštějí z láhve, nebo jim to možná jedno, já nevím. Jo. Ale myslím si, že ty komerční banky, ty hypotéční banky jsou se sakra kvalifikovaný na to, aby si toho klienta vošéfovali sami. Na to fakt nepotřebujou další rady a porady z Příkop, to oni vědí tisíckrát líp prostě než, než prostě támhle kolegové. A já hrozně doufám, já chápu, že když to ta ČNB tak vybubnovala do světa, že jde zachránit těch trh bydlení, tak teďka jako asi nemůže říct, že to bylo celý pitomost. Ale prosím vás, prostě vypněte to potichu a nechte ty lidi na pokoji. Takže máme tady Českou národní banku, která omezuje ten trh. Máme tady komerční banky, které to musí dodržovat, protože už jim to ukládá vlastně zákon. Máme tady lidi, co by rádi vlastní bydlení a bude to pro něčím dál tím složitější. Jaký je z toho východisko? Východisko z toho je, že prostě teďka ten trh si jako vždycky ve všem poradí sám, prostě vytlačí ty z nás, který na to nebudou mít, tak nás vytlačí do toho vlastnického bydlení. Každý si zkusil, že nechat se vytlačit prostě do Benešova a do Mladé Boleslavy jako není řešení, protože prostě se ti ty životní náklady akorát přesunou prostě ze splátky do provozu dvou aut, protože ta rodina jinak pak nemůže stejně fungovat a co to je za život, že když trávíš hodinu ráno v práci do aut, v autě a hodinu odpoledne, to prostě jako nikam nevede. Takže proto jsme tady na začátku říkali, že ty nejchytřejší institucionální investoři se na bytech a vědí, že k ním přijde ta poptávka po tom nájemním bydlení. A já je za to chci vlastně pochválit, jo, protože oni tady jdou hasit požár, který způsobil někdo mm. jiný. A my prostě nemůžeme ty mladý, ty nejperspektivnější lidi jim říct, prostě jak se odstěhujte na Šumavu a buďte všichni ITci a pracujte vzdáleně, to je prostě naprostá kravina. Jo. Takže teď nás čeká minimálně tříletý, možná pětiletý období, kdy lidi, kteří by byli tví normální klienti, tak půjdou na ten trh toho nájemního bydlení. A já jsem za to trochu rád, protože tak jako všichni potom v fotbale jdeme na to pivo a vyprávíme si o tom životě, tak bude přibývat těch našich kamarádů, který nám budou vyprávět o tom, jaký to v tom nájmu je a dojdeme všichni k tomu, že to není zlý, že ti to dává spoustu, my jsme tady říkali, že náš pracovní trh je velmi rigidní, tak je potřeba říct, že nájemník je v Česku taky dokonale chráněný. Jo? Tady prostě skutečně pokud ten nájemník se chová standardně, tak jako může být celkem v klidu, že se mu nic zlýho nestane, jo? To, je, to je dobře, ale jo. Takže bude to mít ten efekt, že ty mladí IT-ci, který u tebe propadnou roštem a který se nebudou chtít odstěhovat na Šumavu, tak půjdou do těch developerských nově dokončených bytů do nájmů. A já si myslím, že se může stát, že tady prostě založíme generaci mladých, šikovných, schopných lidí, kteří řeknou, hele, mě to vlastně nevadí. Ono to je svým způsobem zajímavá příležitost změnit obecně jako způsob toho myšlení té generace mě je třicet let, takže ty lidi okolo mě, my ještě jako to máme tak, že chceme to hmm. vlastní bydlení. Nemám moc kamarádů v mém věku, který ještě nemají byt nebo barák. A nebo nejsou v té fázi, že by to jako fakt uh, aktuálně velmi, uh, velmi významně řešili. Ale mám okolo sebe i lidi, kterým je třeba 20, 22 a oni už takhle nepřemýšlí. Oni už, oni už přemýšlí o nějakém kolivingu nebo něčem podobným. Uh, vůbec jim nevadí žít nájmu, Dokonce spousta z nich to preferuje právě kvůli nějaký další svobodě, která je k tomu přidružená. A možná, že to je prostě cesta, že se začneme víc posouvat k tomu západu, řekněme tím způsobem a tím procentem lidí, kteří teda nemají to vlastní bydlení a žijou třeba někde v tom nájmu. Pak je otázka, řekněme tady nějaký Stahování lidí jakoby sem třeba do Prahy, mm. z, celý, z celý republiky, mm. jo, protože ona, ta Praha, je v tomhle naprosto specifická. Lidi, kteří v Praze žijou dneska, tak by radši možná třeba někam na tu periferii, třeba už je začíná nudit, nebo nebo je pro ně hlučná a podobně. Ale ty lidi, kteří prostě chtějí za tou prací, tak se sem stahují. To je za mě jako jeden jeden z problémů, který vnímám. Druhý problém, který vnímám a který může znova a, způsobovat ten, Enormní, jako růst cen, tak je to, že víc lidí žije samo mm. a v pozdějším věku. Jo, já znám spoustu, spoustu lidí, co prostě ve 30, v 33, 35 a 30 ještě pořád nemají toho svého životního partnera a žijou v, to, v té nemovitosti sami. Spousta starších lidí už žije samo, protože musí. A to je něco, co jsme tady taky jako dřív neměli. Tak jak tahle, tahle nebo tenhle aspekt, jak může ovlivnit celý realitní trh? No, Naprosto zásadně, abych začal u té generační věci. Um, skutečně ta generace pod tebou, ta generace Z, bude jiná. Jo, to, to, prostě vidíš, vidíš na všech, na všech sociologických parametrech, který tu generaci mapují a nejenom u nás, ale všude po světě. Ty lidi se nechtějí vázat, chtějí mít flexibilitu, skutečně jim to sdílení nevadí, není to taková ta znouzetnost, ale skutečně hmm. prostě to berou, jakože to je úplně bezvadný. A ona s tím jde ruku v ruce ještě jedna věc, a o který jsme nemluvili, a to je udržitelnost. My uh, moje generace si představuje udržitelnost tak, že třídíš odpad. A to je jako strašně málo. Jo. My pokud budeš věřit, prostě, a já tomu věřím těm předpovědím těch klimatologů a všech těch věců, které se tím od těch 90. let zabývají, tak opravdu pořád směřujeme na mělčinu jako lidstvo, pořád jsme jako tím kormidlem hmm. nepohnuli. Proč jsme jim nepohnuli? Protože ta změna toho kurzu je potřeba zásadně ne kosmetická. A my se vyžíváme v těch kosmetických změnách a vůbec jako nejsme připraveni na tu zásadní změnu. A ta generace Z bych řekl, že připravená je, a to její menší pění na předmětech, menší pění na majetku a menší pění na vlastnění se ti právě propíše i na ten trh hmm. nemovitostí. A to nejenom ve smyslu té právní formy vlastním, nevlastním, ale i toho, jak ten byt vypadá. Jo, to, co, to, co prostě uh, před 30 lety průměrný byt, který se v Praze dokončoval, tak měl 50 metrů a dneska má 70 a pořád má pro ně to nějaký dva pluskáka, Jasně. ale tím vlastně strašně mrháme, tím nejcennějším, co tím máme, prostorem. tím prostorem, jo. A já si myslím, že tahle ta nastupující generace, ne že je ochotná to změnit, a ona to změní. Některý se skřípěním zubů pod tím ekonomickým tlakem, protože Mě. se zjistí, že na ten 70-metrový byt prostě nevyděláš. A na ten 40-metrový možná jo. Nebesta polovičku, ale bez tá třeba 60%. Jasně. Jo? Takže čekají nás fakt velký změny, vůbec nezávidím developerům a lidem, který na tom trhu fungujou, protože všichni víme, jak ze strašným předstihem oni hrajou. Jo? To není jenom to, že ta výstavba technologicky trvá, ale ten povolovací proces je peklo, o kterém se vůbec nechcem asi bavit. A teď si představ, že jsme představenstvo velkého developera, a jdeme alokovat někde 20, 30, 50, 100 hmm. miliard a hádáme se, jak ty byty vypadají. A já na to neumím odpovědět. Myslím si, že ta odpověď sama o sobě je těžká. Jo, já jsem tady měl už dvakrát, myslím, Marcela Sourala s trigemi hmm. a oni teďka, myslím, mají ten jeden velký projekt tady v Praze, kde nebudou vůbec prodávat ty byty, budou si je nechávat pro sebe. Právě z toho důvodu, že to je jako určitý typ změny. Ale je to velká šance pro město. Jo, my jsme tady zatím furt v té doméně soukromý, soukromý, soukromý sektor a já jsem toho jako velký fanoušek, já si myslím, že bydlení je v principu jako soukromá věc, ale nejde nevidět, že prostě máme kolem sebe města typu Vídeň, který vlastně je opravdu tisíce bytů. Vídeň dokonce možná tisíce čoveče. A pak samozřejmě to město může uplatňovat nějakou bytovou politiku. Ne jako tady, když městský části mají prostě 100 bytů a každá, každý prostě v jiném baráku, jo. s tím nic neuděláš. Takže já si myslím, že pokud prostě magistrát bude mít tuhle věc skutečně na starosti a veme si to jako politickou prioritu, tak jako tady není lepší investor který by do toho mohl teďka stoupit, protože to, město si pořád se financuje za nejmenší náklady a když si těží tři developery a řekne, vy nám postavíte tohle, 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 tak je to něco, co by jako bylo možná lepší než malování cyklopruhů jo? a to myslím jako velmi upřímně. Rozumím. To znamená, může být, jedna z cest může být nájemní bydlení, hmm. další set cest možná nějaký družstevní bydlení, hmm. teoreticky to bydlení teda městský a to vlastnický může být lehce upozaděvaný tou generací Z. Chápu to správně. Já si myslím, že takhle to ve velkých sídlech dopadne. Dobře, uh, pojďme zpátky ještě k té uh, sféře těch hypoték. Mm. Myslím, že to tady dneska ještě nepadlo. Kam až můžou zajít ty úrokový sazby v letošním roce? Úrokový, ne, padlo to tady, ty jsi to řekl totiž hrozně dobře, že ty lidi, i mi to hrozně líto, jo, ale oni moc nepočítají. Oni prostě vidějí svoji pásku a říkají, tolikle měsíčně jsem schopný dát stranou a teď si chci koupit za to tu nemovitost. Oni jakoby už tu primitivní trojčlenku zatím moc nedělají, jim to vlastně jedno. Ty jsi to správně říkal, že bylo spousta lidí, kteří Um, to, když byla ta politika těch hypotečních bank příznivější, tak vstoupili fakt do velmi napjatých projektů finančně. A taky jsme neřekli, co udělali ceny energií za poslední dva roky a co ještě udělají do budoucna. Takže pokud někdo měl ty splátky hypotéky takhle kvočím, tak je bude mít určitě teďka nad hlavou. Jo. Takže ty lidi k tomu bohužel přistupují, takhle pocitově říkají, tolikle máme peněz a takovou věci chceme koupit. Takže vlastně ty lidi nebudou vědět, kdo je ten jejich nepřítel, jestli je to zlej developer v uvozovkách, nebo zlá komerční banka, nebo zlá centrální banka. Prostě někdo jim řekne, těch tvých 22 tisíc, který před dvěma lety bohatě stačilo, už prostě nestačí. Takže je vlastně jedno, kde, kde je ten strop té tý, tý, tý úrokové věci, Jasně. protože ty trendy budou bohužel působit všechny společně. Ta inflace přes ceny stavebních prací, ceny materiálu, ceny energií, prostě tlačí ty byty nahoru. No a zvýšující se úroková sazba zvyšuje cenu financování, a z toho je prostě větší splátka, a z toho je ten rošt, kterým ty lidi propadávají. Takže za mě. Český úrokový sazby dlouhý, protože hypotéky jsou dlouhodobý úrokový sazby a ty nevyhlašuje Národní banka, ale ty vznikají na trhu, řekněme, obligací nebo jiných instrumentů s pevným výnosem, tak já je moc jako vejš už nevidím. Jo? Čili to, co bude ty lidi vytlačovat, nebude tolik úroková sazba na hypotékách, ale bude ta inflace, která se promítne do cen pozemků hmm. a do cen těch stavebních materiálů. Ještě je tady jedna věc, o které jsme vůbec nemluvili a chtěl bych ji zmínit. Každý nešťastník, který se vydá na ten trh toho vlastnického bydlení, tak vlastně přispívá nějakou částkou té městské části na něco, na co by přispívat neměl. Protože my máme tak nefunkční zákon o rozpočtovém určení daní, že vlastně té městské části se ty noví obyvatelé vůbec nevyplatějí jako brutálně na ně doplácí hmm. a tudíž to vyřeší tím nejednoduším možným způsobem, že prostě donutí toho developera, aby zafinancoval všechno možné, co v normálních zemích financuje právě ta městská Jasně. část. Jo. A tví posluchači jsou často profíci, takže asi budou vědět, že třeba v Praze až 10 000 korun z metru bytu je tohle výpalný těm městským částem. Jo. Takže pokud nezměníme tohle, tak jsme jako o strašnou částku zase ten, ten rošt nebo tu bariéru zvedli. Rozumím. Ještě mi napadla teda jedna věc. Já vím, a někteří moji posluchači taky, že ty úrokové sazby na hypotékách se právě neskládají z toho hmm. vyhlašovaný ČNB. Ale všude je to takhle prezentovaný v médiích, protože pro lidi je to pochopitelné. Oni hmm. nechápou ten celkový jako princip hmm. skladby úrokové sazby. A já ho tady občas vysvětlu, dneska to dělat nebudeme, je to, je to, asi nepodstatné, ale jenom jako myšlenka, protože jsi z prostředí banky, chápeš a znáš to, jak ta banka přemýšlí. nedává jí to ten marketingový prostor pro to zvedání úrokových sazeb a pro to vysvětlování to tomu retailu, že jako uh, zvedla a teďka, nevím, jestli se nepletu, 31. 30. znova hmm. další zasedání, že jo, měnové politický, hmm. pravděpodobně zvednou úrokovou sazbu, tak není to znova ten prostor prostě říct, tak a hypotéky budou teďka zase jakoby dražší, ale ty, ty, komerční banky to nechtějí a nedělají to. Jo, stejně jako nepropíšou do těch termíňáků jednak jedný ty změněné úrokové sazby, tak pojďme k tomu říct jenom dvě slova. Česká národní banka a všechny banky, centrální banky světa stanovují to, čemu se říká krátkodobý úrokový sazby. teď zase nebudem popisovat, který přesně to jsou, ale klidně si myslíme, že jsou to jednodenní sazby. Ale Hypotéka je typicky tříletý, pětiletý, desetiletý a podobný produkt. A ta komerční banka, která ti poskytne tu pětiletou hypotéku, tak to není tak, že jde každou noc do té Národní banky a půjčí si na ní. Ale ona ve své bilanci najde nějaký jiný typ pasiva, který vymečuje s tím aktivem. Jo? Čili to, že tady ČNB na tom jednodenním, na tom overnightu něco dělá, je jako fajn a nějaký vztah to má, ale jako velmi volný. Čili ty banky to limituje v nějakých typech operací, ale rozhodně to není tak a nemusíme jako posluchače děsit. Není to tak, že když ČNB řekne, že krátký úrokový sazby jsou sedm, tak to není tak, že hypotéky musí být vždycky vyšší. Ono, lajky to trochu svádí k tomu říkat, čím bude delší to období té fixace, tak je logický přece, že ten příplatek bude větší na tu bezrizikovou sazbu. A ono tak funguje někdy a někdy ne. A teď se právě dostáváme všude v rozvinutém světě do pozice něčeho, čemu se říká inverzní výnosová nebo úroková křivka. A zkrátka, ten paradox je, že ty krátkodobé peníze jsou dražší než ty dlouhodobé. Rozumím. Napadají mi k tomu ještě dvě věci. Za prvý, dlouhou dobu tady nebylo období, kdyby banky musely bojovat o klienty. Mm. Nemůže naopak třeba to, že ten um, zájem, a to už jsme říkali v tom únoru, třeba teďka byl ještě mnohem menší uh, než minulý rok, ta nemůže věc k tomu, že začnou konečně teda o toho klienta bojovat. Rovná se budou dělat nějaký, já nevím, slevy nějaký speciální akce na snížení úrokové sazby a vlastně jako zabrzdí ten růst těch úrokových sazeb u hypoték právě díky tomu, že budou chtít plnit svoje plány. Banky v České republice o klienty moc bojovat nemusí, protože my jsme asi největší konzervy na světě. Tady jako okay. tě banka musí jako opravdu mimořádně namíchnout, aby si ji šel změnit. A většinou je to negativní volba. Není to tak, že by tě někdo přilákal lepší službou nebo cenou, je to tak, že tě otráví ta tvoje stávající banka, něco, něco udělají blbě prostě, jo. Myslím si, že tohle nenastane, protože nezapomínejme, že my se bavíme o nových obchodech, čili o tom, co ta banka uzavře v každém následujícím měsíci. Ale nemluvili jsme o tom, že vlastně ty banky za sebou tahnou obrovský historický portfolia, který jim vydělávají fantasticky. A když jsem tady před chvílí rozpínal ty ruce a vysvětloval, jak ty dlouhodobí aktiva ta banka mečuje s těma dlouhodobýma pasivama, tak oni tohle samozřejmě historicky celou dobu dělali. Čili prostě dneska na těch produktech opravdu, opravdu vydělávají velmi dobře a už se těší na všechny ty, kteří si tam přijdou prostě udělat novou fixaci. Rozumím. A nemůže ještě být trošku problém současná podoba zákona o spotřebitelském úvěru. Myslím s ohledem na účelně vnoužen náklady, že jo, vede se tady teďka prostě několik jako debat, že to není asi úplně jako v pořádku, protože ten spotřebitel má naprosto jako libovolnou vůli téměř hmm. jako odejít, nesmí si banka učtovat téměř žádný hmm. náklady. Není tohle třeba faktor, který by mohl hrát ještě roli, že si budou jakoby nacazovat nějakou marži teďka jako dopředu ty banky, právě protože je hodně nejistý, jestli ty obchody jim budou držet nebo nedržet. Jak jsem říkal, um my jsme zaplať pámbu fakt velký konzervy a já to beru jako velký klátil, protože já jsem tady na začátku říkal, že se nemusíme bát o zdraví našeho finančního systému a to je jako obrovská přidaná hodnota. Prostě to, že takový ty hlášky z 90. let, kdy ten podnikatel řekl, že banka neudělala příkaz, no on kecal, on ty prachy neposlal, ale mohlo se stát, že banka neudělala příkaz, tak to dneska nikdo yes. soudnej neřekne, protože to, to se nestane. Jo. Že by banka něco popletla, to se prostě neděje. Takže buďme strašně rádi za to, že my ty banky v zásadě máme rádi. V zásadě se od nich občas i necháme trochu trápit a oni nám to za to odměňují investorům dividendou a dobrou cenou akcí a nám klientům prostě tím, že fakt se nikdo nemusíme budit v noci strachy, jestli v mý bance nastane něco. Rozumím. Ještě úplně asi poslední věc s těm účelně vynaloženým nákladům. Hmm. Loni vlastně se udělalo 160 miliard refinancovaných úvěrů. Já z celkového množství 400, takže to někde ne, okolo 40%. Nemám to číslo mm. úplně přesně. Což je vlastně obrovský číslo, to tady dřív v minulosti nebylo. A vím, že už na půdě České bankovní asociace se to prostě řešilo. Byly banky, kterým to fakt vadilo. Asi nejvtipnější byla moneta, která tvrdila, že u nich ty poplatky nejsou a utíkalo jim úplně stejně velké množství jako všem ostatním, tak je potom z zavedli, pak pod nějakým tlakem je zase jako dali dolů. Ale. Jako nemůže to být opravdu nějaký moment, který bude s tím hypotečním trhem do budoucna hýbat? Hele, já nejsem v takovémhle detailu, abych okay. na to odpověděl inteligentně. Já si fakt myslím, že ne, protože ať chceš nebo nechceš, tak hypotéka je komodita. Jo, prostě nevěřím, že někde sedí nějaký kluci po tenise a říkají, hele, já mám hypotéku od komerčky on říká, to nic není, já mám hypotéku od spořky. To já se jako asi nik nikoho nezajímá ten brand, jo. Takže... Myslím si, že na komoditních službách je těžký diferenciovat jakkoliv a tou cenou to ty banky dělat nechtějí. Rozumím. Čas se nám blíží ke konci. E, možná Radku poslední takový dotaz, hlavně pro posluchače, ne pro mě. Co by si jim poradil v jejich situaci v současné chvíli s ohledem na vlastnictví a nákup teda vlastnického bydlení a s ohledem na nákup investiční nemovitosti? A jestli to je jako stejný doporučení může být, nebo jestli pro každou z těch kategorií budeš mít teď, nahráváme to v polovině března, já se radši to řeknu, protože se ta situace je teďka velmi rychle a dynamicky mění, tak co bys jim doporučil? Uh, lidem, který přetejkaj ekvitou a který skutečně už jako nevědí, co by s těma penězma dělali, tak bohužel jim pořád řeknu, ať si klidně investiční, nějakou investiční nemovitost koupí, protože jsou to lidi, kteří právě na ten běžný výnos rezignují a dělají to kvůli klidu mysli, což je fajn, a dělají to kvůli kapitálovému zhodnocení, který si furt myslím, že na všech typech rezidenční nemovitosti pořád ještě bude slušný. 3, 4, 5 ročně reálných nad inflaci si myslím, že uvidíme. Co se týče lidí, kteří to řeší jako vlastnický bydlení, tak bych řekl, buďte strašně opatrný, protože už jsme v nebezpečném teritoriu uvědomte si to, o čem my dva jsme tady mluvili, vždycky ty náklady nakonec jsou vyšší, vždycky se vám tam něco stane, co vás donutí, prostě vytáhnout nějaký peníze z kapsy, ať už na hezkou kuchyni nebo na cokoliv jiného. A to, že vám to jen tak tak vychází v tom Excelu, tak je jako špatně čili lidem, kteří uh, to mají opravdu spočítaný na hranici a ještě si musí půjčit od strejčka a od babičky a od rodičů přítelkyně, tak bych řekl, hele, vybodněte se na to, investujte do SAP 500, až za tři roky ta situace na tom trhu bude vyrovnanější, tak se tam v klidu vraťte. Perfektní, já ti moc děkuju. Uh, milí posluchači a diváci vlastně, protože to poprvé i natáčíme, tak uh, Doufám, že se vám epizoda líbila. Já se omlouvám za ten můj hlas, já už skoro nemluvím. Vymačk jsem tady ze sebe maximum, Radek viděl, jak tady občas trpím a snažím se to zahnat tady mentolkama a, a zapít, takže bohužel prostě situace dopadla tak, jak dopadla. Přišel jsem nedávno o hlas a ještě se mi nevrátil. Každopádně doufám, že tahle epizoda se vám líbila, že jste si z ní dokázali něco odnést. a Tobě, Radku, moc děkuji za to, že jsi přišel. Já děkuji moc za pozvání, bylo to hrozně za fajn to, povídání. Za to, že jsi nám tady dokázal předat ty své zkušenosti a, a myšlenky. No a pro vás mám poslední zprávu, pokud potřebujete řešit hypotéku, můžete se mrknout na můj web tomasrusnach.cz, tam najdete spoustu informací, najdete tam e-booky, další epizody a případně i kontakt na mě, pokud budete chtít řešit něco specifického. Za mě už všechno a mějte se fajn.